Vážení spoluobčané, brněnští politici nám slibovali modré z nebe, duhové z nebe a pak nezařídili ani přechod pro chodce. To vám se mnou nehrozí. Slibují splnitelné. Vážení spoluobčané, jsem Petr Kolman. Již 15 let učím na Brněnské právnické fakultě správní právo, tedy něco, co se na kraji velice využije. Možná nevíte, ale lékařskou pohotovost ze zákona zřizuje kraj, nikoliv město. Budu prosazovat 3 lékařské pohotovosti oproti dnešní jediné. Ano, původně jsem tento klip chtěl natočit v bílé košili. Ty jsou však už bohužel politicky obsazené. Já jsem nestraník. Jižní Morava není firma z holdingu. Jižní Morava si zaslouží právní jistotu. Nevěřte populistům, kroužkujte číslo 40.